Jo. A to zvládne sama. Potřebuje pohyb, ne? A to na písku, ať na písku, to neodchází tam. Ne, Tam tam to jí zmrzlinu. Teresko, to je tvoje, nebo? Jo, vy jste koupili i mě. Já jsem si myslela, co mu to tam kouká, pan Bědovi to tam má jakou nohu. Natáčíš to? Já jsem to neviděl. Nikdy ještě neviděla, Ale už je venku. ale už jde venku. To se proběhne. Pomáhá si zblížka, vyšlo. No. Tak, a venku. A je venku. Je plodová voda, víš? Tak a teď můžete zatleskat. Teď mu musí z toho, no, už se hejbe, hele. Jo, už se hejbe, jak se to vidí. Ale už je venku. Stáhne z něj tu, plánu, sem se. Všechno zařídí.